Hruza. A teďka běžím, běžím k tomu kloku, teďka to potom, on tam skočí do toho. Zase. Tak kam pojedeme? Ani se neptejte. Teda. To je tady to. Vidíš toho, koukej, to si zapamatuj, protože to je obstop psychiatrie. Ty. Čau. Dobrý. A ví o tom, že to budu dělat tak čtyřikrát? Ukazuju na auta, jak může stát. Hele, kde nějaký catering? Catering s rumem. Hele, se to klepe celý. To je normální. To je normální. Když jsi hvězda, tak se ukáž za pózu. Co se děje, mladá paní? Já jsem šla ven s Fredkou a tady mi utekla a tam je někde na stoje. Kde se nachází? Není vidět, tam nahoře, tam. Tam nahoře někde tam, tam, v Rudě. Ne. Ne? Ne, tam. Tam? Tam, no, nahoře? Tam. Jo, vidíte jí? Nevidím. Vidíte jí? Tady, tamhle. Tamhle. Jo. Tam je. Nahoře. Jo, tam je. No, jestli to bude sundat, to zvíře. Je to v pořádku, sundáme. Kdyby si to klidně klekne, aby tě trochu utišil. Za rameno, jo. Pořádku, zachráníme. Už to nese, už to drží. To? No. A teďka najednou. Hele, už jí má, dobrý, už jí má. Dobré zásahu, musím ho nezvědět. Je, to je paráda, to je Anka, paráda. Anka, děkuje, Anka, děkuje, skončíme, musíme. Anka, nechápe, co se děje, on skáče a háže Fredku a Fredka letí do prdele na zem. A Fredka se zjistí. Poskočí. To sapne. No to ne. To bude v pořádku. Anka nasrá, běží Davidovi a písničkama. No viděl, to nemyslíte vážně. To nemyslíte vážně, podívejte asi. Se. To ne, tohle to. Ne, to bude v pohodě. To ne. Anka se nasere, protože jí zabili Fredku. Podívejte se, co jste udělali, podívejte se na ní. Nejsou jako, jdu se do něj. To ne. No a dobrý zásob. Tam všichni jako stojíte perfektně, jo? Ale stojíte, koukáte. Je to prostě vlažní. Tak lítaj běžně, ne? Když to skončí, ty už je to dlouhý, ty vole. Žádný kasevý. Jo. Připravte se, takže skáče a padá a teď a odrazí se. No, tak můžeme. Dobrý. Ne, je to za pivo. A B, to je to číš, jo?
To je kameramán a... No, to se zabije, ty vole. Nemůžu se zabít, musím tady na sobě. Takže, kubuj skáku. Přes hlavu, jo. Lanko, zavolej sem. Haló. Aj, přes to 12. Přes to 12 ti říkám, zavolej sem. Ty jsi řekl, abych ti zavolala. Zavolej sem přes to 12. Dobrá, takže něco děláš, vůbec není důležitý. Zapytal se to. Přesně tak. Nemáš tam. Tam rotavu, ne. Zkus si tam, jestli máš dotykovej, tak šáň se dotykovej. Tak je jasný, kdo bude v televizi hlavně. To vem ty si, tam něco rozsvítila. Já jsem tam měla technologický test. Já se omluvuju, že jsem mě upozornila. Ale je to v pořádku, jo? A vyběh mám ale technologický test. Ne, protože když nedáš techniku a dáš jo, to, tak tam hlas dovolání poplakne. Jo, aspoň jste v akci a funguje to. To jo? Bečka, takže díky. Akce! A hrdě, vy jete bojovat, ta baňáka! Jooo! Můžete randat! Jooo! Jo? Tak akce! Ježiši, akce! Akce! Rychle, jo, stačím! Dobrý, dobrý. To mohle schodný, já. No? Akce, prej. Akce! Akce, kurva, akce! Klouže to! Padám tam! Je horší jen. Nemůžu pomoct, ani vidí to! Bomby, bomby! Jaký já bomby, vole! To je furt jaký bomby, vole! Co si slyším tady? Ani, se směje, jak si tady povídám! Tamhle rozumek rozesmívá. Zvěku nerozesmívej. Otoč se. Ty to počku se dne. Ročko. Tevo, Tevo. Padáš. Padneš úplně. A teďka se to pak zase jakoby česá, že ta plachta. No. A odrazí tě. No, takový se. Zkus to. Nejsi se dopadl. Či padáš. No. A teďka dopadneš a opět se zbalíš úplně do kubíčka. Zbalíš se, no. Jenom vidí, tak to je ono, zbalíš se a teďka se si vyrazíš. To je ono. Zkus se vlnit, přirozeně, jak když vítáš normálně. Normálně vítám, ráda bych stále, kdo se proletěl. No, jako vibrace. Jo, to je ono. A zkus se tvář, jakože pak lečí tě, jakože to je zražálý chvost. Já tebe pochvěl to. Ne, tak jde tačit domů úplně. Půjč mi nějaký jiný novin, já na ně budu házet tady oce. Dobrý. Dobrý? Jo, jo. Přeběhne vám tam panda, panda bláznů. Tak ono to, jo. Jo. Perfektní. Perfektní. Zkuste ho navigovat. Karle, levá 6, jump, plný plyn, ser to tam. Já myslím, že to bude stát za to asi. No, bude to určitě bomba, určitě jo. To, bavíte se, napijete se. Se bavíme, no. Takže jedem, akce. Pešo, už počkáme. Když se to děje? Šoky, přesně se. Než to neměl ty. To bude akciák tohle, tyhle. Položit. A teďka se to začne část. A co se děje do prdele? No? Jo, dobrý, dobrý. Spořejí se. Víš, to je to jedna minuta toho záběru. Ale on to dělá schválně, aby jsme vypili co jiný. Ona má i zimce z domova.
Sabotuje, má to sabotuje. Dělej, co? Ale ne, do kamery, jde to na Lukášovo. Na Lukášovo, co? Já, jo, to není možný. To je? Není. To je? Ne. Kalousek to říká. Jo. No. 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 Ještě v Rabi, kde něco? Já ne, ty vole. V Rabi, dělej, udivený výraz, ty vole, stále ti 5000 platů, ty vole. No to si nějak bude dělat, ty vole. To je rozsekána hospoda, ty vole. Vlastně 6, já jsem se zvedl 6 vlastně, tě stále. To tady utrhnu ten stůl, ty vole. Skoučina. Můžeš začít třás, jeden, postav si to, chyť se rychle z toho, nebo spadneš, ty vole. Perfektní, jo! Jo, dobrý, dobrý. Chce se kolo? Tady policie. Máme tady nějakou událost, pošlete na všechno, co máte. Posíláme hlídku na a kam. Do Sokolova na Žilom. Vysíláme. Dobře. Teď se otoč na kluky a zkus na ně málo, tak vystřelí. Padej. Řekni tam něco, teď to máš blbě. Pojďom nějaký i. Říká, že pískne, ne? Písk! Zvedáme se a jdem. Moment, ale... Můžeme. Jau! Dobrý, ty blad. Musíme to ještě jednou svěrkou. Ať to uslyšíte, jak letí, jak přilítává, ale jenom prolíte kolem vás. A bacha, a přilítává, koukej na něj! A prolí! Vy se musíte koukat o videa! Že se podívá, ukáže. Yeah.